Dobrý den u nového týdeníku Televize Obr. Naše město má od pátku 14. dubna několik desítek nových zapsaných školáků. Do budovy základní školy Karla Klíče dorazili s rodiči na slavnostní zápis do první třídy a učitelé jim ukázali školu. My vás dneska zdravíme ze zápisu budoucích prvňáčků z naší školy Základní škola Karla Klíče Hostinné. Všechno se to tady teď odvíjí, děti jsou veselé, doufám, že se nikdo nebojí. My jsme taky veselí, pane kolego, ale to není všechno, co se tady na naší škole děje. Ještě do konce roku máme jednu pozvánku a o tom vám řekne tady pan kolega. Tak 24. května k příležitosti Dní matek, sice trošku se zpožděním, ale ke Dnu matek máme nachystanou mini operku Červená karkulka v Národním domě v Hostinném od 17.30, takže od 17:30 pro širokou veřejnost, plakátky budou vylepeny, všichni jste srdečně zváni. A předvádí to vlastně náš sboreček, my máme vždycky dvě představení do roka, zimní v kostele a potom jarní v květnu v tom Národním domě, a tak my vám to tam hezky s tím naším sborečkem, který my dva navíc vedeme tady na škole, tak vám to tam hezky ukážeme, tak doufám, že se vám to bude líbit. 12. dubna přivítalo vedení města v současné době asi nejslavnější rodačku. Po zimní sezóně chtěli za město poděkovat Teresce Voborníkové za výbornou reprezentaci. A my se na vás strašně hrdí a pyšní, protože prostě to je skvělý, když někdo z takového městečka menšího je schopný prostě dosahovat takových výsledků, jako jsme vy. Jo, a prostě je to paráda, když člověk může koukat na hostiní na televizi a jako tady cítí, to je ta naše hostiní. Takže já chci strašně moc poděkovat. Nejenom za tu letošnici, ale vůbec za to, co prostě ten sport děláte. Setkání s mladou sportovkyní bylo spojeno s rozhovorem pro zpravodaj, ale i naší televizi. Jedna z otázek se týkala budoucnosti tréninku a nejbližších plánů. Tak co se týče tréninku, tak bych zase ráda zůstala nebo vyhla se všem zraněním a nemocím, jako tomu bylo vlastně celý loňský rok. Vlastně krom toho zánětu jsem neměla snad ani jednou rýmu, takže to proběhlo úplně perfektně, že jsem sama byla překvapená, jak jsem to celý rok zvládla, takže to bych určitě v tom ráda pokračovala a chtěla bych se letos hodně zaměřit na tu střelbu, která loni šla dost stranou, tím, že jsem strašně dlouho řešila tu novou pažbu, tak letos už bych se ráda zaměřila na nějaký posun v té střelbě a nejenom na zžívání se zbraní, což už naštěstí mám za sebou. A bude mě čekat psaní bakalářky, který už jsem začala, ale budu v tom muset pokračovat a doufám, že se mě podaří zdárně odstátnicovat ten příští rok. Nevím, jestli to zvládnu v zimě, ale určitě příští rok už bych měla státnicovat, takže to. A určitě bych tím, že teď jsem na jaře nikde nebyla, tak bych určitě zase na pár dní ráda vycestovala někam na nějaký zase poznávací zájezd do Evropy nebo něco podobného. A asi bych jim zkázala, že doufám, že budou nadále fandit celému českému biatlonu, protože nás to ohromně popohání v té práci, kterou děláme, a že nám budou fandit i třeba osobně nebo u televize během mistrovství světa v Novém Městě. A myslím si, že těch fanoušků vlastně na to, jak jsme malá země, tak i v tom Novém Městě jsme, je to neskutečný, jak kolik lidí pak se vlastně přijde podívat na nás, a je to pak vlastně strašně jako hezký, uvědomit si to, když tam člověk startuje a všichni lidi mu fandějí. 15. dubna se městská sportovní hala opět zaplnila stolními tenisty. Tentokrát to však nebyli mladí sportovci, ale starší muži a ženy od ročníku 1963. V několika kategoriích tu spolu soutěžili o velkou cenu Českého klubu veteránů. Při nadprůměrné účasti tu soupeřili 3 až 4členné skupiny. Hráči na prvním a druhém místě postupovali do velkého finále, ostatní pak do malého finále. Závěrečné malé i velké finále se pak hrálo vyřazovacím systémem KO. Veteráni prokázali nejen obdivuhodné sportovní výkony, ale také smysl pro humor a hudební vlohy. Městech Čech i Moravy, my sejdeme se zas. Městech Čech i Moravy, my sejdeme se zas.